Dobrý den, vážení diváci, zdravím vás. Je 31. srpna 2019, krásný sobotní dopoledne. No a já vám chci dneska představit jeden silniční stroj. No přeci z kapin kalibra. No a podíváme se na něj. Jdeme na to. Chtěl bych sem poděkovat hlavně firmě Carlai SRO a ItalianBikes.cz, jmenovitě panu Marešovi, který vlastně se mi o všechno postaral. Stačí tam zadat jenom rozměry řídítek, klik, představce, rámu samozřejmě, a oni se vám o všechno postarají, oni se nemusí to starat.